Krásný den, vítám vás v kurzu Pohoda před kamerou a je mi ctí, že vás tímto kurzem mohu provést. Protože totiž já opravdu každou buňkou svého těla věřím, že pohoda, a to nejen před kamerou, je naprosto zásadní pro to, abychom dokázali sdělit, kdo jsme, co děláme a čemu věříme. Jmenuji se Edita Berková, jsem motivační speaker a coach a tvůrkyně inspirativních kurzů. Takže to znamená, že u svých klientů probouzím sebevědomí, vášeň a nadšení, odvahu být vidět a odvahu pustit se do akce. Většina z nás se určitě shodne na to, že dovednost natáčet autentická videa je v dnešní době klíčovou záležitostí pro zviditelnění sebe, své značky, svého podnikání. A přesně o tom je i tento kurz Pohoda před kamerou. Totiž mým cílem je ukázat vám, že pohoda před kamerou, to znamená tvorba autentických videí, autentického marketingu, není vůbec tak těžká, jak vám to možná ještě nyní připadá. Věřte mi, že pokud se k natáčení videí postavíte jako k výzvě dalšího sebepoznání a nevzdáte to hned při prvních nezdarech, tak vás čeká obrovský posun vpřed. Mým cílem je u vás probudit odvahu být vidět a rozhodnutí, že tvorba autentických videí má v dnešní době opravdu smysl. Cítit pohodu před kamerou je stejné jako cítit pohodu při vaření, při řízení auta. Jde zkrátka o trénink. Lze se to naučit a nepotřebujete k tomu nic jiného než svůj mobil. Za mě osobně je právě trénink pohody před kamerou jeden z nejefektivnějších tréninků pro probuzení svého sebevědomí, autenticity, vstoupnutí si do vlastní síly a umění dělit se o to, co děláte, na čem pracujete, čemu věříte. A to všechno s úsměvem na tváři a s jiskrou v oku. Tak pojďme na to.